5, všichni lidi, top 10, famous, lifehacky, to nejlepší z internetu do 2 minut. Ahojte u další topový 2 minutovky, tentokrát s fenoménem doby. Tady je top 10 věcí, které jste možná nevěděli o seriálu Most. Jako je sledovanost, která každým dílem stoupá. Jeden z posledních dílů překročil hranici 1,7 milionu diváků. Srovnání snese snad jen s prestižní Stardance. Tahle taneční show se ke sledovanosti Mostu dostala přibližně jen ve finálových dílech. Nikdo z hlavních představitelů ve skutečnosti nepochází z města Most, i tak během 65 natáčecích dní si v něm zahrálo 821 komparzistů, hlavně z Mostu a okolí. Romský herec Zdeněk Godla, který si vystřihl roli Franty, byl 5,5 let ve vězení za loupežné přepadení, když se s kamarády vloupal do objektu pro alkohol. Momentálně má dokonce kvůli alkoholu a gamblerství obří dluhy. Eriku Starkovou, neboli přeoperovanou sestru Dášu, která byla původně mužem, namluvil pro autenticitu herec Jan Cina. Mostecká radnice prodejem suvenýrů oficiálně propagovala seriál Most. Jednalo se o trička s nápisem názvu seriálu a připínací placky s hláškou Dycky Most. Pauzy mezi natáčením zpříjemňovali romští herci všem zúčastněným hraním na všemožné nástroje. Některé vtipné scénky a hlášky ze seriálu byly pouhou improvizací herců, když režisér po některých scénách nechával běžet kameru i po konečné klapce. To nakonec často patřilo k tomu nejvtipnějšímu. Seriál se natáčel v reálném prostředí, například v Chánově na autodromu nebo v restauraci Severka. Právě ze seriálové Severky těžila i stejnojmenná restaurace v Praze. Na Facebooku dokonce její majitel udělal událost promítání seriálu v Severce. Přes Ticket portál dokonce zařídil předprodej vstupenek na večer, kdy se měl seriál v restauraci pouštět. A protože kapacita hospody je 100 lidí, cena byla symbolických 100 korun. Při natáčení seriálu Most založili tvůrci facebookovou stránku Snědá tíseň, kterou k seriálu potřebovali. Po premiéře dílu, ve kterém se objevila, nazbírala během několika desítek minut přes 1000 fanoušků. Momentálně jich má přes 35 tisíc. Seriál se měl původně jmenovat Ženodlak podle hlavní postavy Dáši, lomeno Pavla, která je ve dne mužem a v noci ženou. Tak co vy, koukáte na tenhle seroš a líbí se vám nebo ne? Napište do komentáře, přidejte like, odběr se zvonkem a u další topový 2 minutovky zase pozítří. Adios amigos, čus!